Čaute lidi, já vás tady vítám u mého prvního let's play tady s Lukášem. Čus. No a teď si to startní ty. Takže čus, zase tam u dalšího videa, dneska to je Prop Hunt Portable, jak jste si mohli všimnout tady s Damianem. Čau. A teda jdeme hrát, jsem teda ještě nehrál, jako vím o čem to je. No tak jdem play game. Tak jdeme teda play Dáme game. server 1. Jdeme server 1. Dej play game. Play game a content. Dej server list. Hello. Nebo to. Jo, server list. Dáme... Tam... Tady tutorium 366. No, měl bys... Tak doufám, že to video aspoň vyjde na YouTube. A ty bys se mohla přejmenovat. Takže když dáš normálně zase zpátky, když půjdeš normálně do... Myslím, že option? No. No, myslím, že musíš zase back a exit musíš dát. Mluváme se lidi, musíme to přenastavit. No, dej normálně tak. Máš server 1. A dej normálně, nedávej server list. Dej account. Jo. A on se přejmenuje. Tak se. Dobře, můžeš dát back. Server list. A dej to norm 366. Jo. Tak omlouvám se lidi. A teď už jsme ve hře. Tak musíme počkat, až všichni zhebnou. No čo tady robí? Nevím. A normálně tam máš takový terčík a tím se ten přemění za jakou věc. Kamo, tady jsou dva. Lol. Lol, tady je zmíněný, dívej, ne? Hýbe se trochu. Takže lítáš za tím huntem? Snad se vám tak ten let's play bude líbit, no. Jak dáváš, abych zjistil, kdo je? No, máš dělat to. Co máš tady? Aha, to je moc nenapadný, ano. Že lidi, to je moc nenapadný. Ty vole. No to je úplně nenápadné. Dívej, tam není taky. A toto taky. To opravdu nenápadný, ty vole. Jo, aha. Jak se hýbe, vole. Jo, tak vidím. Tady další, ne? No, tak krabice, ne? Tak krabice, vole. Tak to je sranda. Lol. Ježiš. Ještě 2 minuty. Dá se to nějak... Lol, jak ten hunter Dá se to běží. pozastavit, to natáčení? To je jedno. Ale hlavně, že to bude mít natočený, víš. Přes mobil jsem to jde stopnout, ale mobil jsem nastal blbej. Třeba u mobilu to třeba se vypne samo, že? Aha, to je moc nenápadný, jo. To je moc nenápadný toto. To je idiot. Jak tady jede? No jako, nevím kapo, ale nějak si... Hej kámo, lol, tak letíme. Ještě minutu musíme počkat. Hej, on ještě nikoho nezabil? Lol. Co to kurva je? Dívej se. Kámo, to je jenom kiknout, jo, dej, jo, třeba. Proč? To je jedno, pán neumí hrát, ani stejně. Kdo
dám kiknout, je to jedno, že? Mm. Takový chytám já nemůžu. Hej, děláš si srandu, protože on ho má mezi sebou, dívej, jdi, to jde. Tak je piča. Tak jako Tak je piča. lidi napište do komentářů, jestli on je píča. No, konečně se naučil střílet. Mě zajímá, jak nám to půjde. Já vím, kde se schovám, ale to je hodně dobrá schovka. Já jsem tam byl schovaný už jednou a vyhrál jsem tak, kolem mě běželi furt a prostě si mě nevšimli. Už hrám. Lidi, už hrám. Co si? To je ta pičovina. No a když dáš terčík, tak tak se přeměníš za věc. A jak si třeba se postavím na místo? No a když dáš to. Aha, tak no. Já bych chtěla dělat, aby se přeměnil třeba za krabicu. Super, super, super. Ne, to není super. Jo, super. Já už mám vymyšlené. Mhm. Ale když dáš toto, tak se přeměníš normálně na původní. To mi možná jakože mohlo i víc. A když dáš ho, tak dej. Kamo, mě zajímá, jestli mě tady najdou, nebo ne. A nebudem se dívat. Oh. Mhm. Hodně nápadný. Oh my god. Jsem tě zabil. Ty jsi mě zabil? No jasný. Tak to ne, tak já se radši otočím. Vidíte lidi, zabil jsem Antima. No jo, pupíku, no jo. No byl to Lukáše. Oh my god. Co to je? To pak děvka. Mhm. Jo pak, no jo. Čau, Lukášu. Ne, on ho vyšel. Lidi jako no. To jsem našle. Jo, protože ty nemůžeš střelat hodněkrát do nějaké věci, co není jako hráč. Tak. Tak dáme z toho nějakou sérii možná. No. Tak ne lidi, není tady nikdo. Taky mluv, ne? Já si vůbec neuvědomuji, že vlastně natáčí. Ty jsi debil. Vidíte lidi. Hantři vyhráli. Boha! Tak piču mi tam píše. Co jsi ty? Já jsem popelnice, prázdná. Já jsem jaksi konterner obrovský. Fakt? Jo, já ti tady vidím, jak tady utíkáš. Maj, když dáš ten teč, tak se promění. Já vím. Jo, Já jsem jsem na pravou stranu. lol. To vidím tady. Jdu já.
Nejde ti to proměnit? Musíš jít trochu dál. No. To je moje místo. Moje vypadní. Vem. Já tady utíkám úplně. Už nejsi Hunter. Ty už tebou zabili? Prdalo. Dobrý, utíkám. Někdo to oknul do mě. Tak. Hej, ten hajzl mě prozradí, vo. Ne. Už taky má neprozradil. Mi A to zabil toho, který se hýbal mě. Ne. Opravdu? Jak jsem ho věděl, má heky. Co ty jsi chcípl? No. Já jsem asi za... Co děláš, vole? Kokote. Čus. Fucking heky. Vítám tím... Piče. Ty pičo, co to za... No. Hej, já nemůžu trefit toho pičusa. Tak... Hej, Jo, zabil jsem ho, dobrý. Aspoň jeden kill. Budeme to natáčet takový 15-minutkový, protože myslím, že to se nějak tak vleze na YouTube. 15-minutový. Tak možná ještě dáme jednu hru asi a... Nebo možná... A můžeme natočit, já nevím, třeba ty, ne, nebo já nevím, třeba ty, ten Critical Ops. A nebo... Taky nemohu být špatný. Kolik máš FPS? Já mám teďka nějaký 30. Mně se to pohybuje, když jsem tady na Ačku, jako jak máš tam tu... To je Dust 2. No, tak dejme tomu, že mám tak 22 až No, 27 FPS. Taky tam, tak. Možná jak dohrajeme to tu hru, tak to ukončíme asi. Asi jo, no, protože ono to vypadá, že se tady prodlouží. Aha, to tady není. Bude střílet kokot. Dohrajeme to tu hru a ukončíme to lidi. No, ukončíme asi video, že? Odpojíme se. Aha, jo. Já jsem se odpojil už. Tak pokud vám se toto video líbilo, tak mi dejte samozřejmě odběr, like, nějaký ten koment. A uvidíme Určitě budu v popisku, že jo, dobrý. Krásný. A těšte se třeba zítra, nebo uděláme nějaký další let's play, uvidíme. Tak zatím čau.